Jsme se na tyhle krásné stěně v Makaku, v našem krásném Podkrkonoší, nádherným kraji a tato lezecká stěna je úžasná, je nádherně členitá a já se tady už zeptám mý nádherný lezecký kolegyně, jak se ti leze? Ahoj. Ahoj. Takhle Jak se máš? To se mi leze samozřejmě parádně. Všechny povinnosti už mám za sebou a za chvíli jsem nahoře, tak dobrý. Výborně, jak to mám ještě daleko? Tak já sedím. Jo, tohle je nádherný místo, mně se tady leze skvěle a řekni mi, vy už jste tady dlouho, co tady všechno tvoříte, jaký projekty podporujete a protože vím, že tady jsou Dobře. krásné záležitosti, co tvoříte. Ahoj, já jsem Eli Kači. Brzo v lednu oslavíme 15 let, co fungujeme jako Makak lezecká aréna. Takže máme tady velký prostor pro lezce a jejich lezení. Provozujeme jak kroužky, různý kurzy, tak i příměstský tábory pro děti, kde se jim snažíme otevřít i brány outdoorového lezení, kdy je bereme v létě prostě do skal v okolí. Taky tady máme prostornou dílnu, kde vlastně vyrábíme další lezecké stěny pro místa, pro lidi prostě v celé republice a vyrábíme i chyty, které pak cestují po celé Evropě. A v lednu budeme mít slavnostní otevření 23. ledna Nový Boldrovky. Jo, to je přesně ta akce, která je parádní, zveme vás na ní, protože tady bude i Martin Stráník, což je prostě persona, osobnost úžasná. Na tyhle akci chci být taky, přijďte, protože tady bude nádherná komunita lidí a budou tady i další zajímaví určitě hosti, ale to už je vaše překvapení. Přijďte, protože tahle je ta akce, pojďte podpořit tuhle komunitu, pojďte si zalíst, je tady krásně, ať máte natrénováno ven. Dáme zase na nový místečko, jenom se tady usídlíme a jdeme vám zase něco užitečného říct. Počkej. Maličko dolů, kousíček dolů. Dobrý. Slyšel jsem, že sem tady chodí líst taky velmi zajímavý persony, až řekl bych legendy. Kdo sem ještě takhle chodí? Kdo je takovým místním matadorem toho? Jedna z takových legend je určitě Gusta Havel, který sem k nám chodí rád na kafe i si pěkně políst a je to opravdu zajímavý člověk a lezec, který má toho hodně co povědět a pořád má skvělý pozitivní přístup k životu, takže je to vždycky fajn, když prostě sem přijde a může s ním člověk pokecat. A taky vím, že ty děláš spoustu zajímavých a šílených extrémních sportů, tak nám k tomu taky řekni, co tě nejvíc baví. Jo, já jsem taky z lezecké komunity a je bezvadná, takže na tuhletu akci, která tady bude v lednu s Martinem Stráníkem, jste rozhodně srdečně zváni. A co se týká mých výkonů, tak já už 25 let jezdím exibice s profíkama, skáču ze 16 metrů na kolečkových bruslích do vody, jel jsem 191 km za hodinu za motorkou, jo, jezdím prostě hromadu takových vylomenin bláznivin, takže teď jsme tady i takhle krásně spolu a tohle je prostě takový ten krásný styl toho našeho já a my se tady držíme za tu ruku a jinak k tomu Gustovi, jo. Gusta je úžasný člověk a podívejte se na video Lukáše Černího na High Life, protože on tam má Gustu, který leze na rybníku Věžák z lodičky nahoru a je úžasný, on má takový hlášky, že to video je pecka. Takže krásná stěna, Makak, paráda, mě už odumírá ruka, tak já jdu zase nahoru a rozluč se tady s náma pro diváky. Děkujeme za pozornost a mějte se moc hezky a budeme moc rádi, když si tady k nám přijdete zalíst. No vlastně, kdybys tam spadnul pod tím druhým, tak asi nejdeš na zem, nejdeš. Myslím si, že to je jedna z takových zajištěnějších cest, co se týče věžáků. Jinak jsme tady kruhy moc nedávali. Ty Gusti, už to lezl? Jo, tady to je super, tady je klid, rozumíš, na meditování, jako nikdo tady neprudí, jako svítí až sluníčko, to je jak v ráji, jako jo. Měl by to proslavnit ten, kdo to nepoleze první, jo? Pohoda, no. Každá generace, vodní cesta ze spodu, že jo, tak ta byla nevyhlášený cesta. Dnes sem jezdí kvůli vodním žínkám až z Moravy, protože je to rarita, že jedou lodí ke skále a pak si vylezou cestu. No, tak to je druhá taková známá cesta, co tady je. A díky ty kluci mě zase přivedli do lezeckého života zpátky, jako jo. Já už jsem chtěl skončit a
A oni říkali, hej, pojď, tak já jsem šel, no a už s nima jdu 20 let, jako jo. Takže mákáte se z toho neposrat, jako. A zastrč prsty do trávy. Tady je ten tvůj sokol. Tady je. No, on je tamhle, to nevadí. Severní vítr je krutý. Tak Gustav. Díky. Zase jsme to přežili. A fakt se... Ale výborný to bylo. Kuci ty trosky vzadu nás zdravěj. Jo, my jsme kruhy nikdy nedávali nad těžký místo. První kruh je prostě až je těžký místo, jo? Tak v tomhle je to spravedlivý, ale zpravidla ty kruhy jsou třeba i 80 metrů vysoko, takže musíš mít morál a musíš v tom lávami umít líst. Jak začne zmatkovat, začneš to chytat špatně, ulomí se to a je konec s tebou. Zraňování by mu šlo ještě. No to je starý. A Hasterman je tady místní jakoby dominanta solitérní věž. A začíná to od hospody Čertorich, ta stěžení. To je basecamp v téhle oblasti. Tady je pak dírka úplně luxusní. Tady ještě máš další a tady jdeš tam ještě. A tamhle pak bude ta hrana, jak teď je to ono. Tady je ta hrana. No, a ještě tady kousek doprava, tam. Tady to bude dobře. No, super. Tady je, kurva. Ty vole, mám radost, ty vole. Čau. Luky, ale furt to ještě jde, i když to dře, rozumíš, ale po 70 jsem rád, že to vůbec jde, jako jo.